připravíme velmi jednoduchý a oblíbený dezert puding. Budeme potřebovat půl litru mléka, jeden sáček s pudinkem a dvě lžíce cukru. Část mléka dáme vařit, ve zbylém mléce rozmícháme pudingový prášek a cukr. Když se mléko začne vařit, vlijeme puding s cukrem a za stálého míchání vaříme 1 až 2 minuty do zhousnutí. Poté nalijeme do misek.